hrát karty a říkali jsme si, že hej, pojďme si zahrát Uno, to je určitě mezinárodní. Ani piču, kámo, každá národnost hraje prostě to zasraný Uno. Jinak! Tahle borka ho hraje s 20 kartama. Ne! Němci ho hrajou tak jinak a já kurva prostě mám jednu kartu, řeknu Uno, vole, a prý to neplatím. Pošle do hajzlu do prdele, prostě už to Uno hrát nechci. Kámo, ten strom žeru. Fajn. Já vím, že teď moc netočím, prostě užívám se čas stresové, ale musím se s váma podělit o zážitek, co jsme právě dělali ve třídě. A to je to, že jsme debatovali, měli jsme 2 skupinky po 7 lidech a jedna skupinka debatovala o tom, proč si myslí, že sandwich je vlastně hot dog a druhá dělala pravý opak. Byl to nesmysl, ale ty argumenty, co jsme vytáhli, to bylo skvělý. Právě jsem si šla do automatu koupit toto pití, ale spadly mi 2 a k tomu mi spadly chipsy. Jako nezlobím se. A teď si jdu s Dančou pustit filmík. Tak právě jsem v autobuse směr Londýn a jdeme do divadla na Alexandra Hamiltona. A bylo mega hektický den, protože kamarádka, která měla jít s náma do toho divadla, tak onemocněla, takže jsme ten lístek dali jiným kamošovi, ale než jsem ho našla, který jako muže, tak to bylo strašný. Obvolávala jsem a psala jsem prostě všem lidem, co jsem mohla. Ale nakonec jsem ho našla, takže jsem v klidu, jedeme, už sedíme v autobuse, než jsme našli ten autobus, tak to bylo taky peklo, jo, to jsme chodili po půl městě, což je mega super, protože já jsem si vzala podpatky a nemůžu už, jsem ráda, že sedím a že jedu a za nějakou hodinku máme být v Londýně, takže tak. Very last game in your life, your birthday.